Ano, tady nějaký pán. Dobrý den, můžu se zeptat, co to děláte? Někdy se tam dá najít i cigareta. Aha. To tam fakt bylo, jo? No. Aha. Tak to je dobrý, no. Tak to jste šťastný, že jo? No, a to najdu někdy i jídlo. Jo? No, máte ho. Dívejte se, co jsem našel. Normálně nakousaný chleba. No, vidíte. Klidně bych to snědl, i kdyby to bylo nakousaný od krys. A? Takže v Praze najdu normálně hranolky z KFC, anebo z Mekáče hranolky. Mhm. Jako v koši, jo? No. A co takhle práce nějaká? Je, není, nebo jste na sociálce, nebo? Byla by, ale mám exekuce. Takže radši nepracovat, jo? No. Stejně musíte jednou zaplatit, ale. No, tak to jo, to budu muset zaplatit jednou, ale to se toho nedožijou oni. Tak to je taky dobrý, teda. No jo, no. To zaplatí za mě stát. Jo, aha, stát to. To je dobrý. Takže my to za vás zaplatíme. To je dobrý, teda. A jako dobrý jinak, jo? Jinak jo. Tak já vám děkuju, no. Tak pro divácké zprávy Josef Štefanik, doufám, že budu na Primě.